ta dívka, ve které se skrýváš. Nedělej chytrýho, kdybys jim byl, tak bys už dávno utíkal. Jsem pod boží ochranou. Dává mi sílu šlapat na hady jako si ty a vyhrávat nad všemi nepřáteli. Řekni mi, kde jsi! Jsem v kundě tvý matky. Ano, koukni se tam, určitě si to moc užiješ. Tvé triky na mě nikdy neplatily. Svatýho ducha, ser! Jméno boží nadarmo!